Chodź dovnitř, chlapče. Vždyť seš celý mokrý. Tady máš, dej si. Ty máš ale hlad. Takovou bouři už jsem roky neviděl. Bohové nám chtějí něco říct, viď? Taky to cítím. Je tam něco jinak. Tam? Tam se nedívej. Nechoď tam, jsou mrtví. Říkali, že je zabijou, když nebudu mluvit. Láři, zabili je stejně. Co já vím? Hledali nějaké chlapy, kteří přespali před pár dny. Pamatuju si je dobře, protože s nimi byl trpaslík. Byl sice širší než vyšší, ale za to samý sval. Neviděl jsem trpaslíka od doby, co jsem byl ještě kluk. Navíc nesl runovou sekeru. Nádherná. Připluli prý před pár dny z ostrova ohnivých leguánů. Chtěli zbohatnout prodejem kůží. Takový hnus. Kdo by to kupoval? No řekni. Ale šeredně se to zvrtlo. Přišli tam o přítele, nějakého barda. Psal prý písně o jejich dobrodružství a hrdinských činech. Chtěl být slavný. A teď je mrtvý. Zapomenutý. Kamarády si musíš vybírat. O tom já něco vím. Chutná ti? Dej si ještě. Mně už nějak přešel hlad. Museli se tam na ostrově zaplést s něčím hodně ošklivým. Byl s nimi i kněz Stvořitelova řádu. Teď už vlastně bývalý. Po tom, co viděl, se prý zřekl víry. Říkal, že Bůh není. Že je podvodník. To nic, jen bouře. Lehni si tu. No a pak se pohádali. Křičeli po sobě něco o vrazích, kteří je sledují. Zrovna takováhle banda zavítá do mé krčmy. Nakonec jednoho od stolu vyhodili. Byl naštvaný a když odcházel, přísahal bych, že jsem viděl slzy. Přitom ten chlap nevypadal jako někdo, s kým bych se chtěl měřit. Vlastně vypadal dost děsivě. Takový ten tichý typ. Podívá se na tebe a už přemýšlí, jestli tě bodne do ledvin nebo do jater. A tak zůstali už jen tři. Trpaslík, bývalý kněz a námořník. Toho třetího jsem poznal podle mluvy. Jeho srdce bylo pro moře, to je jisté. A chlastal. Stejně jako všichni v přístavních krčmách. Kdybych neschoval olej do lampy, vypil by i ten. A jo, námořník nebo pirát. Klid, chlapče, to je život. Už to nebude dlouho trvat. Nedá se nic dělat. Moc dobře věděl, kam mě podnout. No co už, připozývá se. Ani moje drahá by nevydržela tolik řečí starého blázna jako ty. Stvořiteli, buď milostiv. Však už se brzy shledáme. Děkuji ti za společnost. Nikdo by neměl umírat sám. Městem Zámostí protéká svatá řeka Stvořitele, která odděluje lidi království od mrtvého města. Nikdo, kdo dnes žije, si nepamatuje, že by na druhé straně řeky kdy spatřil pohyb. Proto, když se začnou roznášet zvěsti o probouzejících se mrtvých, směřují kroky družiny právě sem. Vědí totiž něco, co ostatní vědět nemohou. Sledujete první epizodu kampaně Nový nepřítel.
V zámostí se traduje, že když uslyšíte dvě zvonění, tak to znamená velký útok nemrtvých, jak jim tady říkají v tom městě. Což jste zjistili už, když jste tady byli tehdy. To znamená, ve chvíli, když se ubytujete v prvním hostinci, na který narazíte a uslyšíte první, tak všeho necháváte a okamžitě běžíte k mostu. Když doběhnete k řece, která předěluje dvě části města, to znamená zámostí od takzvaného mrtvého města nebo předmostí, tak si všimnete, že tam mají postavený asi 10 metrů široký most kamenný. Ten se dostavěl před 250 lety, před 100 lety, prostě když se dobrodruzi rozhodli, že prozkoumají mrtvé město, a je tam nad tím zbudovaná barikáda. Ta barikáda vypadá, že už ji dlouho nikdo neudržoval, možná protože to město už dlouho nebylo ohrožené a všichni už zapomněli. Všichni, co to kdysi stavěli a věděli, že je tam nebezpečí, tak už jsou dávno mrtví, jejich děti jsou mrtví, znamená už to nikdo nepamatuje. Teďkon se před barikádou tísní zhruba 30 lidí, 30 gardistů, což je zhruba třetina hotovosti. Vypadá to, že to jedno zvonění je relativně napumpovalo v tuhle chvíli. A postávají tam a čekají u barikády. Ta barikáda vypadá, že už má prostě něco za sebou. Vy se připravujete, že to tam lehce prozkoumáte, ale v tu danou chvíli se ze strážní věže ozve druhý zvonění a vyděšený chlap z vrchu volá: "Přichází, ale vypadají jako lidé!" A u barikády kapitán: "To zbraně!" Co dělá? Dobrý start. OK. Běžíme k barikádě. Respektive já běžím k barikádě. Barikádě jsem dál se sekeru, držím v ruce a rvu na toho kapitána. Co to znamená, že přicházejí? Chlapi, chlapi, počkejte, já jdu za váma! Šink! Jdete iniciativy? Já mám musím krásný 4. No, 5. To máš furt víc než 1. Já mám taky 4. Tak, přibíháte na most, on je dlouhý zhruba 40 metrů. Říkám, v polovině barikáda a za ní už jakoby s prkem zbudovaný nějaký zbyteček. V tuhle chvíli si všímáte, že skrz tu barikádu normálně proráží se velká díra, skrz kterou vbíhá do těch gardistů zhruba 20 lidí. Na první pohled vám připomínají skutečně standardní vesničem. Akorát něco s nimi není v pořádku. Takhle na první pohled nevíte úplně co, ale okamžitě se pouští do těch gardistů a ty zmateně ustupují v tuhle chvíli. Takže opravdu bojují proti lidem, kteří vypadají dost podobně jako oni. Tak, Ruprechte. Tak jo, hele, představuji si, že jak je ten most a tam po těch vocích asi jsou nějaký jako něco jako zábradlí, nebo jak bych to řekl. Ano. Výborně, tak já bych si rád vyskočil na to jedno zábradlí, tak jako zvedám ten rapír a řekl: "Chlapi, stojte! Za město! Postavte se jim! Bojujte! Bojujte!" Tak se jedna přesvědčování, protože tohle je taký způsob, poznatek. Jak se vyhnout boji. Charisma. Charisma plus přesvědčení. Charisma, OK, už to tam sázím a mám 2, počkej, 4, probí, 4. Dobrá, ty krásný 4. Ty přibíháš na to zábradlí, vyskočíš trošku, zavrávoráš, protože je to dlouho, co si bojoval, je to dlouho, co si dělal nějakou větší akci. Ještě. Začneš křičet a ve chvíli, když křičíš, tak si všímáš, že to padá na úrodnou půdu, nebo respektive padalo by, a je to dobře zvolený, protože oni opravdu ustupujou. Oni jak se na ně valejí ty lidi, kteří vypadají jako vesničani, tak oni drží před sebou ty svoje kopí a řeší, co budou dělat. Ty si začneš křičet, vidíš, že někteří z nich se otočí, začínají se narovnávat, ale asi možná si zvolil slova, které pro ně nejsou úplně tak dobrý, tak spousta z nich. Ale asi teda v tuhle chvíli stojí. Ale máš pocit, že jejich morálka je nalomená a že s tím bude potřeba něco dělat. Kromě celého toho boje ještě navíc. Hrajte vy dva. Rozdělte si to, jak chcete. Skvěle. Dobrá. Já jak vlastně to jsem už slyšel vlastně. Co jasně, říkám. Vidíš, jak on běží vedle, ty asi běžíš souběžně s ním, on vyskakuje nahoru a chlapi! On vyskočí nahoru, všechno stane, já vidím, že ti lidi vlastně nemají úplně tu dobrou morálku, tak já normálně běžím co nejdřív jakoby do čela a mezi tím jak řvu: "Zůstaňte v linii! Pojďte za mnou! Pojďte za mnou! Budu vás kryt!" A postupuju vlastně dopředu jako já a tahám tu sekru za sebou, nedržím ji v ruce nějak, tahám za sebou, ať to dělá prostě tu ohnivou. I skřičky pěkně, jak to Jo, ten kámen to zní hezky, to znamená, skutečně to ten zvuk jako pronáší, to znamená, klidně si hoď taky na nějaký přesvědčování. Já mám 6. Ale jedničku na kostce.
Ano. Váš dramatický nástup vypadá velice efektně pro vás, ale nejspíš je to tím, jak se ta barikáda teďkon prolomila, teď ti, nemůžeme tomu říkat ani nemrtví v tuhle chvíli, proběhli skrz a začínají dotírat na ty gardisty, kteří asi mají jejich soustředění je teď někde trošku jinde, to znamená, úplně tě nevnímají, ale pro tebe a pro Kirela to vypadá velice efektně. Kirel. Pro nás to vypadá dobře, bohužel se nikdo nedíval. Přesně tak. Já jsem teda nechtěl úplně do první linie a vlastně když běžím za ním, teď on se vlastně prodírá dopředu, tak chvíli se jako spíš zastavím, protože se mi tam úplně nechce. Dvakrát si jako tak překročím bokem, abych stál za nějakým gardistou a jenom tak přes něho, přes rameno tu holí prostě protáhnu, jestli tam někoho uvidím, prostě tam něco jako klepnu. Někoho. Dobrá, tak si hoď si na útok, vidíme. A tím pádem mám 14. Plus jedna po zásahu. Výborně. Tak asi se nebudu zapisovat. Vlastně Borgaš za sebou táhne sekeru, která dělá zvuk, Ruprecht skáče, křičí. Ty díky tomu, že oni se snaží spíš budit teď morálku, tak přibíháš prostě o něco rychleji. Stoupneš se do toho jednoho gardistu. On má kopí, ty máš hůl. Nicméně jeden z těch těch lidí. Jeden z těch lidí se prodere skrz toho kopí kolem něj. On do něj nechce moc bodnout, vidíš jo. Takže se tam nakloníš, vezmeš hůl, praštíš ho a ona je magická. Je magická. Máš od Eli, která zemřela, a protože ta její esence v tom zůstává, že jo. Každopádně ve chvíli podáš tou hodně, jako trefíš přímo do krku to tělo tam, ten člověk zachroptí a padá dolů na zem. V tuhle chvíli asi omráčený, těžko říct, když nevíš, jak to u nich funguje. První kill. First block. Ty si volal toho kapitána, co se tam děje. Ten kapitán v tuhle chvíli nemá úplně moc času a přijde na svoje muže. Držte průlom, je úplně jedno, kdo jde skrz, musíte je zabít. A vy další běžte opravovat barikádu, vypadá to, že se chtějí prorvat i nudy. Zmateně pár chlapů se odděluje a běží i na druhou stranu mostu. Ten průlom, který proběhl, tak je na levé straně a jak jsem říkal, ten most je široký asi 10 metrů. Vypadá to, že ti, co se chtějí dostat k vám, tak tady prolomili, ale na druhé straně se snaží o to též. Těch vojáků je tam s váma přibližně 25-30, to znamená, oni nedokážou udržet celou tu linii. A ty těla v tuhle chvíli probíhají, ale ti gardisti prozatím je dokážou všechny zabít. Nicméně do průlomu se derou další. Tak. Vy na druhé straně, na té pravé straně vidíte, jak ta barikáda se pomalinku sune k zemi, odpadávají tam nějaký kusy, které se tam nanosily. A začíná další kolo. Ty teď stojíš na tom zábradlí. Dokřičel jsi, nikdo tě moc nevnímá. Co děláš? Pokračuju v křičení. No tak chlapi, vidíte ho? To je přece ten hrdinný trpaslík Borgaš, který potlačil stovky nepřátel. Proléval krev za vás, za lidi, za toto město. Pojďme všichni s ním a proti nemrtvým. Do nich! Ty bys fakt řekl cokoliv, abys tam nemusel běžet. Ano, prosím. A vem si plus dva. Děkuju, tak pojďte. Plus dva, to máme 4, plus 1 je 5 a plus 7, krásných 12. Tak, v tuhle chvíli ty slova fungují. Ti vojáci, kteří stojí u barikády, tak se rovnají. Jo, těžko říct, jak úplně přesně reagují, ale ty to poznáš. Máš pocit, že v tom kole předtím, když jsi začal, tak že měli tendenci utíct. Ty máš zkušenosti s utíkáním z boje, to znamená, poznáš, když člověk, když mu cukají ty ramena, když jakoby tu zbraň nedrží úplně do boje, ale spíš tak jako, že se ohlíží, že by jo, jasně, no. To se dělo předtím. Teďkon máš pocit, že si to povedlo stabilizovat, aspoň pro tuhle chvíli, protože právě v tuhle chvíli průlomem proběhla prostě asi 10letá holčička, která vypadá úplně přesně jako 10letá holčička. Oh shit! A teď ten gardista, který stojí, tak... Já jdu zase plně. Chceš? Jo, asi jo. Takže já se zase slyším Ruprecht, jak žve. Tak teď vlastně už jsem se dostal na ten předek, už jsem jak kdyby na... Ale máš vlastně šířku mostu, tady je průlom, tady se snaží dobrat to a tady si gardisti tvoří jaký půlkruh a někteří běží řešit tam to rozpadání se. Ty teď stojí za nima, můžeš se prodrat dopředu, můžeš vyskočit nahoru a zkusit to řešit z vrchu. Udělám úplně jednoduchou věc. Já teďka vezmu sekeru, dám si zpátky na záda, mají prožduchnu, tomu jednomu, nevím jak si to hodí, jednomu gardistovi vezmu to kopí, chytnu se do ruky, jenom je hodím po té holčičce a zařvu: nebojte se, jdem do nich! A normálně tady to tu dělám. Ten gardista je vystresovaný, to znamená to kopí pouští a tomu nevadí. Teď ten hod. Je to hod kopím, já nevím, jestli máš statistiku kopí, ale... Okay.
kopii zisku nemám, ale nevím, jestli ho, jak ho dokážu hodit. Ty chceš házet na sílu nebo na útok? Já chci házet na sílu. Já chci prostě jenom hodit co největší sílu kopii do toho, aby viděli, že to se prostě... Máš atletiku? Mám. Tak si hoď atletiku, což je síla, že jo? Je prostě nějaký mus. Výbuch. Já to mám kopii. Já si řeknu nějaký číslo. Kopii je tady 5. A je to přesně 15. Hodíčko odlič. Hodíš si sekeru na záda, prorveš se skrz, bereš mu kopí, ono pouští okamžitě, sahá po meči, ale ty už tu chvíli se napřahuješ, hodíš to kopí dopředu, ono tam proletí a zabodne se jí to přímo do hrudi, proletí to druhou stranou, ono jí to hodí třeba metr dozadu, tam ona se nabodne na tu barikádu a skroutí se a padne dolů. Nevyjde z ní žádný zakřičení. I tohle je indikátor toho, že to není úplně v pořádku. Nicméně máš pocit, že těm vojákům to pomohlo. To, že ti ostatní nevypadají jako děti a tím pádem oni můžou s nimi bojovat. Kirát. Já se stále držím za vojákama, než že bych se cpal dopředu. Mm-hmm. A jak to tak celé pozoruju, stojím tam, že ho s tou volí a teď tam se bojuje, oni se prorážejí, teď tam dělají ty heroické věci. A já stále jakoby spíš stojím za nima, tak jako přešlapuju trošku a spíš jako vyhlížím, když se někde jako praskne třeba ta linie nebo něco. A ani tam se neženu úplně moc. Mm-hmm. Takže víceméně, když mám na někoho jako dobrý útok jakoby přes někoho, tak možná, ale jinak ne. Takže spíš tam tak jako přešlapuju teď aktuálně. Dobře, tak si zkus hodit útok, můžeme mu dát třeba minus 3, protože se tam opravdu jako váháš. Mhm, to je prosím 8. Dobře, prostě to stačí, ale trvá ti to díl, jo, v rámci toho kola se tam skrčíš, hledáš si to místo, až ho najdeš přes rameno, tam už někdo probod nějakého vesničana, tak teda ještě ho klepneš holí do hlavy, čímž ho strhneš z toho kopí, aby ten voják měl další možnost pokračovat v boji. Zatímco normálně bych měl milion keců kolem toho a vyvolával všechno kolem, tak tentokrát spíš fakt přešlapuju a držím hubu. Já si myslím, že v tuhle chvíli to minimálně Borgaš, asi i Ruprecht to zaregistrujou. Máte pocit, že Kirael, oproti tomu, jak se choval dřív, tak teď váhá. Ten kapitán dál pokračuje v hulákání a akci těch vojáků, nemusíme řešit, oni ten první průlom zvládají zatím docela dobře, po tom, co si teda zavdou tu holčičku. A na druhé straně 5 gardistů se snaží držet tu barikádu a snaží se tam přesto bodat do nějakých těch těl, kteří se snaží to tam prolomit. Což se bohužel na konci tohohle kola povede. To znamená, těch 5 gardistů musí ustoupit, protože se tam udělá druhý menší průlom, skrz který se na té pravé straně začnou spát další. A máte pocit, že morálka gardistů opět trochu zavrávará? Ok, všimnu si toho, jakože na druhé straně. Ano, vidíš, že se skrz ten velký průlom tlačí další 20, oni to tam bodají a těch 5 stojí na pravé straně, kudy se teď prorvalo prvních 6. To je předpokládám úplně na druhé straně ode mě, protože já jsem byl na zábradlí a to, že to já jsem vlevo. Ano. Jasně. Jak dlouho budu stihnu během toho jednoho kola prostě přeběhnout úplně na druhou stranu, bez toho, aniž bych musel něco jako províst, jako nějaký super sprint nebo... Hele, je to 10 metrů a ty máš co za zbraň? Rapír a v ruce štít. Pokud chceš, tak si myslím, že dokážeš doběhnout napříč pravidlama hlídky teda, ale dokážeš podle mě doběhnout a klidně tam ještě něco malého vyřešit. Je to prostě jenom 3 vteřiny, za 3 vteřiny 10 metrů doběhneš. Jasně. Nebude to nějaká velká akce, že bys mohl dělat nějaký finesy, ale rozhodně je to dost na to, aby si třeba odrazil štítem. Jasně, tak já jako, jak to vidím, tak rychle mi to proběhne hlavu. Okay. Hop! Chlapi, tak jdem do nich a všichni za nás, pojďte! Jo! A chci tam jako... Načaržovat to prostě štítem. Dobře, hoď si na útok. Jasně. A přičti si k němu svoje přesvědčování. Jasně, to je 2. Útok jakoby rapírem. Mhm. Tak, to máme... 12 a... Využiju svůj rozvážnost, což mi může dát plus 3 k úče. Mhm. Takže celkově... Aha, celkově 19. Dobře. Ale máš minus 3 do obrany tím pádem. Ano. Dobrá. Přibíháš tam. Mhm. Do toho průlomu se právě, jak jsem říkal, proběhlo tam prostě 6 lidí. A ty dobíháš se štítem, jednoho odrazíš, toho hodíš přímo na kopí gardisty a pak jdeš rapírem dopředu. Probodneš tam hrdlo. Chlapovi, který může být tak 30, hele, má hnědý vlasy, vypadá to, že se živil jako kovář, protože má docela svaly. Ty na tebe upírá... Takový prázdný pohled. Prázdný pohled, ano. Máš pocit, že ten pohled není mrtvej,
ale jak kdyby tam byla zastřená, jak kdybys prostě přes oči měl přetažený třeba jako mají hadi, že jo, tu svoji blanku a on koukal skrz to a neviděl úplně tak tebe. Každopádně tohle se ti povede. Ti chlapi, vidíš, že jak si zakřičel, že se to dobře povedlo, tak se vedle tebe srotí a drží tam tu linii. Tak jo, tak jo! A stojí. První ty teďka. Já mám jít první. Že já se do toho zase moc neženu. Jak to vypadá teď aktuálně? Tak, když se rozhlídneš, tak levá strana, gardisti drží dobře průlom, ale je jich tam asi teď zhruba 20, protože někteří přebíhají pomocí Ruprechtovi. Na druhé straně se ten průlom pomalu rozšiřuje a bíhají dovnitř další nemrtví, budeme říkat, těla, něco. A uprostřed máš pocit, že se začíná dělat další. To znamená, že ti oni pokračují, jako kdyby systematicky opravdu se snažili tu barikádu strhnout. Takže my prohráváme ve finále. Máš pocit, že v tuhle chvíli, pokud s tím něco neuděláte, tak ano. S barikádou, s morálkou gardistů i se samotným bojem. To není úplně dobře, no. Co se aktuálně děje, je to, že Kirael, co se vrátil z ostrova, tak ještě nesesílal, nebo vůbec jakoby neprosil o žádné kouzla, nebo neprosil o žádné zázraky. Protože jednoho boha zabil a druhého se řekl. A to úplně nechceš. Takže co já udělám je to, že já půjdu na tu pravou stranu, kde teda ta barikáda padá s tou holí. Dvakrát nadechnu. Krok dopředu, dva dozadu. A pomalu dopředu. Ale moc se neženu, no. Spíš jako tak jdu, než že bych jako čaržoval. Pomalým krokem přicházím jakoby s tou holí. Tak teda jo, no. Koukám tam. A spíš ještě, teď mám třeba ty bojáky ještě třeba metr před sebou. A tak nějak se tam zastavím v té jakoby trhlině. A spíš jedu do plné obrany teďka. Dobrá. Takže stojí za nima vlastně kousek od Ruprechta, který v tuhle chvíli vede teda ten druhý vlastně útok, že jo. Dobrá. Taky, říkám, probíhaj skrz a máš pocit, že vidíš klasický vesničan. Jak kdyby si přišel do hospody, sedl si tam ke stolu a seděl tam se čtyřma náhodnýma lidma, tak akorát, že ty čtyři náhodní lidi teď mají krátký meče, zrezivělí a snaží se dodat do bojáku. Já jsem jezdil na tyhle výjezdy do mrtvého města často, na prvních úrovních. Tohle to je běžný jev nebo není? Ne, tohle si v životě neviděl. Všichni ty, proto se jim říká nemrtví. Ty, co jsou na druhé straně ve městě, tak jsou seschlí, padá z nich maso. Některý už jsou jim vidět i kosti. Tihlecti opravdu vypadají jako zakonzervovaný, jako kdyby si udělal nějakou nemoc na někoho, ta nemoc ho postupně stravovala a tihle byli čerství. Jo. A dokonce vypadají hodně, jak to říct, řízeně a aktivně. To znamená, vypadá to, že tu barikádu, kterou tuhle teď se střelujou, takže to, jak kdyby jim to někdo řekl, protože když seš prostě bezduchý člověk, tak tě nenapadne prostě udělat čtyři průlomy, jdeš jedním prostě. Oni jdou teď dvěma a strhávají třetí uprostřed. A i pokud s tím třetím něco neuděláte, tak padne. Jo. Dobrá, takže já teda vím, co jde tím pádem a to je velký průšvih. Takže co já udělám? OK, jeďte vy. Borgáš. Já udělám... Broně, ne? Já jsem Borgáš ještě nejel. Ještě nejel, pardon. Já udělám tři věci. Z toho dvě budou mluvení a jedna bude akce. Dobře. Ta akce bude, že budu útočit bezhlavým útokem, to znamená plus 5 do útoku, do té, vlastně té první díry, kde vlastně jsem. A mezi tím budu křičet dvakrát. Vlastně asi jinak. To stihneš. Budu křičet na Ruprechta. Ruprechte! Musíme to potlačit! Prohráváme! To je všechno, co řeknu. Jasný! A ta druhá věc, se tak podívám, jak kdyby takovým tím bílým okem, kdyby dozadu na něho. Jak budu stát s tou sekerou, já tu sekeru totiž zvednu, ona reaguje na to, že to je, protože je magie, takže ty to uvidíš. A uvidí to vlastně všichni kolem mě. A předtím, než se vlastně napřáhnu a trefím před sebou ty lidi, a na tebe volám. Krali, teď bysme potřebovali nějaké ty bariéry, prohráváme. Vidíš to, co se děje. A máš vyhnu do těch lidí, mě jedno, kolik tam bude a prostě to, co mi povolíš, tak prostě chci zatlačit tu díru vlastně dovnitř. A, to znamená, že... Zautoč? Jo, sorry. Ok, ty čak. Ještě ne. Tak není. To je přesně 30. 30 na ten útok. Ty zvedáš tu sekeru, křičíš na Királa a Ruprechta to, co si křičel, pak skočíš dopředu. Přestože to v pravidlech není, takhle, nebo bych musel použít trik, tak teď bereš druhou rukou a ta vibrující sekera prostě jde přímo s tím kilům. Svítící. Oni navíc nevypadají, že by se bránili nějak extra.
To znamená, že ty vezmeš 3. Oni, vidíš, jak z nich tečou z vnitřnosti krev. Vypadá tak, kdybych oběžný systém normálně fungoval. A na chvilinku, než tě zase ovlane trpasličí prostě bojová schopnost, tak máš opravdu pocit, jak kdyby zabíjel nevinný lidi. Nicméně opět, stejně jako se stalo předtím, tenhle ten čin paradoxně nějakým způsobem překvapí. Překvapí. To je blbost, jo. To, co si provedl. Inspiruje. Tak ano, inspiruje ty vojáky za tebou, to znamená, oni se o 2 kroky přisunou a zahraděj ten průlom, čímž umožní dalším 5, aby se začali věnovat někde jinde něčemu dalšímu. Ty teď ale stojíš přímo u průlomu a vidíš skrz tu díru, kde vidíš, že jich třeba, no, nedokážu to spočítat teď, za ty 3 vteřiny. Jich tam hrozně moc. Tak, ty jsi podporoval, to znamená morálka nám neklesá. Krásné. Co Kirelova morálka? Kirelova morálka, to si můžeš říct sám. Nicméně, v tím hlavním průlomem vlevo, kde seš ty, tak probíhají další a útočí na tebe. Tím druhým probíhá menší počet, ale je vás tam i taky míň a ty seš ta první věc, na kterou prostě taky teď v tuhle chvíli jdou. Okay. Kirelovi se nikdo nevěnuje, protože je víc vzadu. Díky tomu si ale všímáš, že v akci tady z těch nemrtvol nemocných, takže střed, to na střed té barikády, teď je vlevo od tebe, tak se začíná pomalinku sesouvat taky. Ještě to nějakou dobu vydrží, ale někdo by to možná měl začít řešit, pokud nechcete stát proti další skupině. Tak, začnu tebou, do tebe půjdou 4 útoky. Ty máš obranu aktivní 1. Já aktivní nemám, díky tomu útoku. Jo, aha, tak to máš za... máš to za 16. Jako všechno dohromady, ne? Všechno dohromady. Okay. Jo, prostě dostal jsi se dopředu rozmáhle bez hlavy ještě navíc a ti vojáci nestihli reagovat, to znamená, oni tě obklíčili a bohužel obklíčení funguje jednoduše. No. Ty se věnuješ jednomu a z druhé strany do tebe začnou sekat. To znamená, jenom díky tomu, že máš zbroj a díky tomu, že mají evidentně trošku respekt z té sekery, tak tě neobklíčili úplně, ale máš pocit, že potřebuješ pomoc. Ty máš aktivní obranu. Mám aktivní, já mám 2 aktivní obrany, protože mám vícenásobný útok a jestli můžu, tak bych si rád za jeden adrenalin spále udělal tvrdý kryt, čím si jako tím rapírem pomůžu k tomu, že ten můj postih nebude tak velký. Tak mi řekni tu první aktivní. Jasně, tak ta první aktivní obrana, tak tu tam máme 8. Aha. Nebo počkej, a můžeš vydrž? Hodit koskou 6-stěnou? Už si hodil. Aha, to je 8 dohromady. Vydrž. 8, počítáme-li štít, který je plus 2, aha, tak 10. Jo. Ta obrana je excelentní, máš pocit, že takhle se už dlouho nebránil. Odrazíš štítem, bodneš rapírem, stáhneš si tu ruku, dáváš štít před sebe, ale v tu chvíli prostě nevíš odkud. Jeden tě rozptýlí a z druhé strany přiskočí druhej, který po tobě máchne. Tam strčíš rapír. Jasně. Přesto to nestihneš tak úplně, zabrní tě ruka, máš to za 5. Jasně. A další 2 útoky, které na tebe jsou vedení v tuhle chvíli, tak ten jeden je, ty máš kolik pasivní obranu? Pasivní obranu samotnou, tak tu mám... tu mám 4. To znamená, můj první útok byl za 7, minus 4 za 3, a ten třetí byl za 9, minus 3, že jo? Ta 4, takže... Mám... 2 ty aktivní obrany. No, ty máš 2 aktivní obrany, tak můžeš použít. To je dobré, už zmiňuji, v pohodě. Tak, ale tak to bylo takhle, 6 plus 2 je 8, 12. Dobře, tak to ten druhý ubráníš a ten třetí jde do tebe za 6. To znamená, on přiběhne, ty se kreješ proti tomu prvnímu, ten ti jde úplně krásně do štítu, nicméně nevšimneš si toho druhého za stolik, snažíš se mu ještě vykrejt, ale moc to nepomohlo. Ale přesto to nešlo do krve, nešlo to do žího ani do zbroje, jenom ti zabrněla ruka, protože ti přibíhá z druhé strany. Ten třetí bohužel přibíhá z pravé strany v tuhle chvíli okolo štítu, kde jsou gardisti, ale jich tam málo a věnují se svým vlastním. Jasně. Přibíhá k tobě, máš to teda za 6, ale máš pocit, že potom tě chytne vlastně za rameno, ty se k němu otočíš, vidíš ten prázdný pohled, ale pak se odevřou jeho ústa a on řekne... Já úplně jako najednou prostě jako výraz největšího strachu a chci mu dát prostě... A hraješ. Jo. Takže já prostě... Ten rapír... Hejzle! Jdi na mnou! Prostě úplně jako... Hysterie, jo? Útok. Hysterie, já spálím ten... Jo, hele, spálím ještě adrenalin a dělám zuřivý útok. Prostě mě omlátím tam, protože mě vidí se úplně k smrti a prostě úplně hystericky.
Tak ho tam mlátím zuřivým, promiň, ne, zuřivým útokem, všechna rozvážnost jde v ten okamžik do hajzlu, takže já si tam počítám plus trojku z rozvážnosti, plus trojku do zuřivýho útoku, což samo o sobě je 6, a máme tady 5, to je 11, útok rapírem je 10, 21. Ale ovládne ti strach, to je to, co tebe žene dopředu. No, on ti tady visí na tom rameni a začneš ho tam mlátit, bereš ho asi tím rapírem tou spodní stranou přímo do lebky, bim bim. Hele, tenhle člověk mohl být klidně hostinský, má trošku bříško, má fousy, nemá je teda udržovaný, asi už je má díl. Kouká na tebe, ve chvíli ho mlátíš, tak ta lebka prostě postupně povolí, až ji prorveš a na ruku ti cákneš ten mozkomíšní mok a tyhle ty hnusné věci. A on se postupně sesune do mě. Opět, nekřiče. Ani strachem, ani bolestí, nic. A ty následně teda ještě, protože si hodil takhle hrozně moc, tak ho dobiješ a protože tam přiběhy další, tak štěpem pro jednoho odstrčíš dozadu, čímž on tam narazí do dalšího a asi přilepíš na tu barikádu. Což umožní těm gardistům zase postoupit o krok blíž a v tuto chvíli to aspoň trochu stabilizovat. Fajn, aspoň k něčemu. Jede to vy dva. Druhá. První věc, kterou udělám úplně tu první, je to, že vlastně ze všech sil Ústu! Úplně na všechny, co jsou kolem nás. Druhá věc, hodím na zem svoji brašnu, se sekrou vyskočím a volám na Kyrela. Tady bych potřeboval jednu z tvých bariér. A rozpřáhnu se a prostě vší silou upíšu si 7 životů svých, které počíte sekře a prásknu do té brašny. Ty víš, co z té brašny je, takže... Mm-hmm. Tak, Borgaš vyskočí, křičí, máchá sekerou, mlátí do té brašny, ty uvnitř máš ten pohár ze stejného materiálu, jako je ta sekera. Znamená, ona už, když se přibližuje a ty do ní pouštíš tu svoji životní sílu, tak začíná vibrovat víc a ve chvíli se ty dva materiály setkají a ty ho rozsekneš, tak ze středu té brašny vyletí kužel oslnivýho světla, který prostě se rozpřáhne, jako granát, akorát, že tady granáty neznáte, že? A je to prostě normálně výbuch, není to zraňující výbuch, ale to prostě silný bílý světlo, který prostě vám vypne oči. Přestane, ty jsi v pohodě, zrovna Ruprecht, protože jsi na druhé straně, ale všichni, co jsou vlastně blízko, i včetně Kyrela, který já to v tu chvíli koukám, že na tebe křičel, tak vlastně najednou nikdo nic nevidíte. To chceš. A... Spovedlo. Teď, já potřebuji tvoji akci, protože máš pocit, že ve chvíli zakřičel, tak ti vojáci se otočili, ti, co jsou tam na té straně, tak se tak otočili na tvůj, jakoby na tebe. Jasně. Jo. Potřebuji jenom pár slov, nechci akci, chci jenom vědět, co řekneš, co uděláš. Já teďka jsem jako na váškách, tak já si to vyřeším hodem, to je asi jako nejlepší. Budu stát a budu... Jestli to bude takhle nebo takhle, okej, hele, v pohodě. Pomalu ustupujem, ale držte zady! Dobrá, fajn. Co ty? Tohle se to děje ve stejnou chvíli, jo. To znamená, ty budeš oslepený v polovině svého tahu zhruba. Ale já to budu mít trošku složitější. Já si v hlavě projedu pár věcí, co teďka aktuálně se děje. Jak jsem říkal předtím. Sargas jsem zničil, stvořitele odvrhl. Ano. A od té doby jsem neměl úplně odvahu požádat o nějaký zázrak. Ale ta situace, která je teď, tak trošičku volá po nějaké pomoci. A co já udělám je to, že já jsem zvyklý od těch bohů vlastně přijímat nějak tu jejich sílu a nějakým způsobem jim jakoby channelovat a pak ji používat. Mm. Co já udělám je to, že já se opravdu teď zastavím, navíc ještě nevidím, teďka to všechno osleplo, všude bílo, tak zatímco všichni třeba padají nebo se chytají za hlavu, tak já se fakt tak nadechnu. A prostě v hlavě si trošku pronesu něco jako já už nevěřím tady těm jménům. Nevěřím jménu, jako je Sargas, nevěřím jménu, jako je Stvořitel. Nevěřím té historii. Ale pořád ještě věřím ve světlo. A jak vlastně furt vidím to bílo, tak ani nemusím zavírat oči, jenom se zasoustředím a zkusím, jestli neucítím jakoby moc, ale ne od Stvořitele, ne od Sargase, ale čistě od světla. Prostě jenom za dobro. Prostě jenom tak zavřu oči a světlo, dej mi sílu. Ano, cítíš, jak ti do ruky proudí síla a můžeš jí okamžitě využít. Easy, hoši. Jak boxál. Já teď vy to nevidíte. Nevidíte. Krytičák. Všiml jsem si. Posera. Tak, a teď v tu chvíli, jak ten Kyrel tam skrčený za to holí, teď najednou to ucítěl. Zeberu tu hůl. Tady tuhle krásnou mimochodem. Prásknu s ní normálně o ten kamenný most, je kamenný, předpokládám. Ano. Prásknu s tou holí o ten kamenný most a sesílám léčivou auru na všechny. Mm-hmm.
a u toho řvu: jsme vyvolení světla, nesmíme ustoupit, mrt! A všechny začnu léčit teďka. Aha. Vylečím všechny ve svém okolí za 1K10 plus 2 díky mojí holi. Aha. Hodil jsem 6, všichni si léčíte 8 včetně vojáků. Oh. Mrdnu to tam, všem to určitě vrátí zrak, protože ty vole. Rozumím. Nesmíme ustoupit! A jdem na to. Stand as one! Hoď mi s výhodou mi hoď nějaký přesvědčování, protože já potřebuji zjistit, co se stalo vlastně. Jako jeden křičí ústup a druhý neustupujte! A ten pomalu dozadu! 12. Jsi měl 9, viď? Ale ty nejsi vyvolený světla. Jedno, vole, jsem zpět, baby. Protože jsem ti pomohl, vole. Dobrá. Máš pocit, že kdyby si to neudělal, takže většina těch gardistů prostě normálně uteče. No já jsem to tak trošku tušil, když už začal volat. Oni už vlastně jakoby na první pohled nevypadají jako zkušení vojáci, to znamená, že tady stojí proti něčemu a stojí patrně jenom proto, že se nedokážou ani moc pohnout a jsou zdřevění. Ve chvíli, kdy dostali impuls od Borgaše, že teda jakoby můžou, tak vidíš, že se snaží prostě a že by to bylo. No ale já stojím vzadu, to znamená, oni vlastně by se otáčí. Byl by to úprk. Koukaj na mě. Ty zakřičíš a oni zastaví, většina z nich zůstane, vrací se teda ještě v tuhle chvíli do boje, ale zhruba 4 lidi, který Borgaš vlastně namotivoval, tak vidíš, že i přes to, co si řekl, tak běží okolo tebe. S tím kopím. Ustup a běží. Mám na ně příležitost nějak? Budeš moct využít další svoji akci nejspíš. Já mám většinu, jo. Jsem sám to viděl skrz tu díru, kolik tam je. Mm-hmm. No plus možná někoho, no asi jenom sám. Ale tady ti dva prostě. Ne. Nevadí, jsme vyvolení se. Já ti to přijmenu. No, dobře, tak. Teď vlastně přichází vlastně do jejich kolo. Jelikož se opět nikdo nevěnoval bariéře, tak třetí část bariéry padá. A část těch zhoubáků začíná probíhat i na třetím místě, tam, kde ty stojíš momentálně ty. Zajímavý dějový zvrat. Kolem tebe jsou teď vojáci daleko semknutější díky tomu útoku, který si provedl předtím, takže na tebe jde jeden jediný útok. Uh-huh. A ten jde za 9. Tak. Já, protože jsem byl rozvážně nerozvážný, tak vám 4 plus 5, 9 vyrovnám. Takže, hele, vy jste tam opravdu dobře, tím, že si vlastně ty si zavel ústup, ale oni teď moc neustupujou. To znamená, zůstaneš tam stát s nima, s tím štítem před sebou a držíte to dobře. Jde na tebe jeden do štítu, ty ho odrazíš a hledáš si další příležitost. Děláte tam manilinkatej půlkruh a vlastně kopíma ti vojáci míří na ten průlom, kde se snaží to zastavit. A zatím vám to jde dobře. Na druhé straně u Borgaše na tebe vedený útok nebude z jednoho prostě důvodu, protože jsou všichni oslepení. Ono to co udělal Kirel, pomohlo, to znamená, vám se lehce projasní zrak a pár gardistů ti začne táhnout trochu dozadu, protože vidí, že taky jakoby vrávoráš. Nicméně ti, co jdou na vás, tak v tuhle chvíli jsou zmatený, snaží se prohrabat a ty útoky na vás vedlí nejsou. To znamená, teď máte příležitost i nějakým způsobem odrazit. Nicméně, jak už jsem říkal, uprostřed bariéry se udělal průlom. Gardisti teď nedávají vůbec pozor, takže si ho nevšimli a teď momentálně tam tudy probíhají čtyři houbáci nemrtváci a nikdo je neřeší a je tam Kirel sám. Tak, další kolo. Vylečili jste se? Trošku. Ano, Ruprecht. Ano. Výborně, já tohleto kolo mám 2 útoky a spálím adrenalin, abych mohl udělat bzuřivý útok do toho jednoho. A v rámci teda podpory té morálky, když teda jako se stalo tohleto, neustupujte, tak za všechno, za co je vám svaté, za zámostí, myslete na vaše rodiny, na lidi, který tady bráníme, je to buď my, nebo oni, tak to radši my, chlapi, ne, na ně! A zautočím prostě a jdu. Útok. Tak, mám tam 2 útoky. Aha, výborně. Dávám prostě plus 3 do toho, chci to tam jako potlačit, takže to je 3-6 začátku. 7-8-10, první je 18 a druhý je 17. Plus 1, promiň, plus 2. Dobrá.
zakřičíš to, co jsi zakřičel, a jak jsi přesně ukazoval, jdeš do toho vyloženě agresivně. Jo, skoro pomalu už jako poslední. Ti vojáci, když tě vidějí, tak začnou křičet taky, to znamená zprava se ozývá za lidi, za rodiny, a běží prostě do toho průlomu. A tohle jste ještě ani neznásil, ty to vidíš líp, ty míň, protože jsi odtahovaný. Takhle si Ruprechta ještě nezažil. On prostě se vrhnul sám prakticky do prostřed toho průlomu a tam seká hlava nehlava, tam normálně padají ty vesničení, chudáci nevinní, kteří vás teda chtějí zabít, takže je to jako na polemiku, že jo. Ale normálně tam rozsévá smrt. Jo, to co Ruprecht normálně dělal, bylo stažení vzadu, krčení, sehledání dobrý příležitosti tady se štítem a s tím svým rapírem a sekat tam hlava nehlava. A díky tomu a díky těm vojákům, který se teď povzbudil, tak ten průlom sice menší, tak jste normálně vytlačili až za hradbičku. Takže myslím si, že dobrá práce. Vy dva. Vlastně mě táhnou teda. Takže já se normálně zvedám, tak jo. To strčím, vezmu tu sekeru. A jdu směrem k tomu průlomu, že si to půjdu přímo do té díry. Mm-hmm. Otočím se na něho. Doufám, že víš, co děláš. Je jich tam dalších 300. A postupnu si do prostřed toho vlastně průlomu, kde prošli. A postavím se jako k boji. Takže budeš dát nějakou obranu vyložení? Budu bránit ten průchod. A kdybych tam nahoru viděl něco, co bych mohl zkoušet, kdyby opravit ten průchod, bylo by to fajn, ale to nevím, jestli. No to bys musel mít akci, jo, bohužel, jakoby ty se budeš teď muset věnovat jako všem. Jo, dobře, stojím v té díře prostě a... Mhm. Jak široký je ten most? 10 metrů. To je v pořádku. Jestli si dobře pamatuju, ten most končí bránou, velkou. Na naší straně je brána, která se dá taky bránit. Mhm. Ještě nám ji nezavřeli, že jo? Když se ohlídneš, ne. Dobře. To je taky důležité totiž. Já si pozdělal, že chci vstoupit teďka. Ne, nechci vstoupit. Mě jenom zajímá, aby nás tam nezavřeli, to bychom úplně nechtěli. Já dojdu k té trhně. Tam teda oni říkal si, že vybíhají 4 a nikdo ji neřeší. Jo. To je tak, kde je on. Ne, to je to. Takže já si jdu ke svojí. Dobře. A uprostřed. Jdu si ke svojí trhlině. A po cestě. Já nic nemumlám, protože nemám ke komu se úplně modlit. Vysloveně jenom jdu, nakreslím runu světla a sešlu si ochranu před temnotou. Mm-hmm. 4 magy, což tě nezajímá. Nezajímá. A funguje to tak, že na 1 minutu nikdo temný, ať už je to nemrtvý, i magické tvory a tak dále, to ke mně nepustí. A je to, prosím, koule o poloměru 5 sáhů, takže jestli mám moc 10 sáhů. Dobrá. Takže sesílám tuhletu kouli. Dobrá, takže ty sesíláš auru proti temnotě. Temnotě. Že hodil, to znamená, i tentokrát ti dožil, začne pulsovat moc. Stane se přesně to, co si teď popíšeš. Jak to působí? Aha, praštím holí. Přímo vlastně z vrchu té hole se tak jako začne zvětšovat bublina. Průsvitná, bílá. Zvětší se na poloměr 5 sáhů. A skrz tu bublinu nemůže projít žádný temný, nemrtvý, ovládaný, posedlý, nic podobného. Mm-hmm. A takhle tu hůl tak jako zarazím přímo do toho mostu mezi dvě kachličky. Stojím tam a držím ji. Vážím se u toho přísně. You shall not pass. Ano. V podstatě no. Pro vás dva, co už víte, jak to vypadá, tak z jeho hole a vlastně z Kyraela vystoupí jeho obrys, který se postupně zvětšuje. A ten obrys vypadá podobně jako stvořitelova bariéra, když jste byli na ostrově. To znamená, je poloprůhlednej, modře prosvítá. Lidi, co to neznají, tak to asi nepoznají, ale vy vidíte, jak prostě když váma projede, tak ti, co už jsou v té bariéře v tuhle chvíli, tak začnou vrávorat a je relativně snažší do nich jako zaútočit. Co je pro tebe důležitý? Z těch, co tvoje aura obepne, tak cítíš odezvu. Takovou lehkou, měkkou. Ale to, co tě zaujme a zřejmě i překvapí, je, že ta odezva, která vychází z těch nakažených, nemocných, nemrtvých, jakkoliv to chceš nazývat, tak ti není nepříjemná. To, co se ti od nich vrací zpátky, pro tebe z nějakého důvodu není úplně negativní. Přesto tě chtějí samozřejmě zabít, ale... To je trošku negativní. To jo, ale to samotná esence, která se ti vrací do těla, není jakoby... Ty nemáš pocit, že je to jakoby zlý. Vůči tobě. Tak. Borgaš. Oni, ti, co tam zůstali, ještě
co dodávám, že to jakoby letí pomalu, to znamená, někteří ještě stihnou se snažit jakoby prodrat skrz a ty se navíc musíš prodrat k tomu. Protože když jsi se řekl, oni ti odtáhli a někteří už se snaží dostat skrz, to znamená, ty se musíš probojovat ještě lehce pryč. Neviděli přesně tak, ale přesto se tam musíš jakoby probít. To znamená, jde na tebe, ty si hoď vlastně na útok, já si hodím taky na útok a uvidíme, jak to dopadne. Bákostka. 19. V tom případě oni jak nevidějí, tak ty prostě sekirou jednoho odstrčíš ramenem, jdeš tam jako pán Bůh skoro. Odstrčíš ramenem, jednoho prosekneš a pak jí chytneš oběma rukama a odtlačíš ty poslední dva, který se snaží prostě rozkoukat, tak je odtlačíš do toho průlomu, tam si stoupneš. A stojíš. Oni si promatlávají oči a v tu chvíli ta bariéra jakoby začne odtlačovat, oni začnou malinko couvat. To tlučení do té bariéry na tom teď na čtvrtém místě tak přestalo. A někdo zakřičí: "Oni se stahují!" To trvá zhruba 3 vteřiny. Máte možnost se tam rozkoukat a stabilizovat situaci. A v tu chvíli z brány města se ozve: "Pronikli do města! Přes řeku!" Konec scény. The fuck? Ahoj, jmenuji se Michal a v této kampani hrají Burgaše. Za všechny Strangery chci poděkovat všem našim patronům. Zejména Fofobuch, Raven, Radek Richter, Roman Piruch, Kiras Kres a Martin Kostka. Díky vám můžeme dělat to, co baví vás a samozřejmě i nás. Moc děkujeme. Díky moc za sledování a pokud se vám líbilo, co jste viděli, v popisku najdete náš Facebook a Patreon, kde nás můžete finančně podpořit. Nezapomeňte dávat like, sdílet a kliknout na odběr, abyste dostali nejnovější videa. Díky. Koneček! On to chtěl, jako tam dá.